Ahoj, ahoj, já jsem Nomost a vítám vás u Life is Strange a budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, a to byla epizoda 1 kukla, se kterou jsme minule skončili. A zdravím tady teda Novotnýho Venouše, který tam pěkně píše, a tady dáme pokračovat, jo? A budeme pokračovat v tom, kde jsme skončili. OK. To vypadá teda... What the fuck? But he could be talking about photography. Or have you done something wrong? To je ten ředitel. What do you want, Max? I see everything here at my... tady jsme zachránili Kate. Jo, tady jsme zachránili Kate. To je úplně taky. This is between you and me. Don't insult me. OK. Taková romantická chvilka s Varenem. A pak dostane do držky. Jo, dostal do držky. A kamarádka z dětství. Čau, Chloe. Čau, Chloe. Jo, vítala nás doma. OK, tady jsme zjistili, že vlastně Chloe a Rachel není něco společného. Něco, jakože byli spolu jako hodně dobře. Tak jo. Trochu jim dává rozkazy. To je ta můra noční. Není moc dobrá. Řekni mi všechno, Max. Tak to je fakt na dlouho, když ti mám říct všechno. Life is Strange je příběhová hra založená na rozhodnutí hráče. Veškeré volby ovlivní minulost, přítomnost i budoucnost. Rozhoduj se opatrně. Tak to mi měli říct už před minulým dílem, jo. Protože já jsem tam určitě nasekal spoustu krp. Spoustu krp. Jestli si o tom něco jako myslíte, odložit vonění. Já bych radši vstal, ale tak jako... Když tam je není jiná možnost, tak... A vítám teda lidi na Faceu, čau, vítám lidi na YouTube, dejte tam odběr a lajkos. A vítám lidi i na Twitchi, rozhodně tam můžete prsknout follow, případně jsou tam nový minihry pro vás připravený a nějaký loyalty systém, tak ještě pak na to mrknu, jestli vám to prčí a jestli to funguje. Včera jsem na tom strávil 4 hodiny, tak to snad bude prčet. Hraje nám zase perfektní song nějakej, trošku si to zesílíme, ohulíme. A mám tady náš počíteček, kytičku, co jsme uzalívali to není ta kytička, co jsme uzalívali. Tamhle to je ta kytička, co jsme uzalívali. Aha, OK. Nějaký ty, ta zeď, co to má Max v pokoji, s těma fotkama. A epizoda 2, mimo čas, OK, mimo čas. A tady se nám už válí Max. A má super pížo, má tam kuřátka, hej pro kuřátka. Čau Loko, zdravím tě. Max je taková nějaká jako trošku ospalá. Nevím, ještě s ní vstávat nebudem. Mrkne se, co tam v tom pokoji ještě má. Hej, má tam cool lampiony. Hej, ten lampion tady někde mám taky. Na stropě. Hej, pak vám ho někdy ukážu. V nějakém dalším videu. Kytárku tady má. Nějaký školní věci. A rozhodně si asi nechce vstávat. Tak uvidíme. Poté probdělé noci jsem toto unavená, OK, to vidím. Možná bys mohla přetočit čas a nevstávat. To zní jako zajímavě. Ne, aha, nemůžem to přetočit, dobře. Tak asi nemůžem. Tak teda vstanem. A jinak songy jsou tady fakt luxusní. Nebudu je stříhat, nebudu je stumovat, prostě YouTube si s tím poradí a sice tam nebudu mít monetizaci, ale od ty songy by vás nemohl ochudit. Můžu si přetáčet čas, ale stejně musím si dát sprchu. Tak už s ústelem, přece nebudem dělat bordel. Postel ustlaná. Pamětní, to tam bylo. Tak si přečtem, co má v telefonu. Budu mít skvělý poskoky, musím vypadnout, mistře, si mě platíš, jestli tam šíle na max. Jak jsem řekla, pro tebe vždycky žádný smajlíky. Za 42 stům v bistru, jasně, budu tam, ne že se spoždíš, budu vědět, že čas není na to na straně. Ne že se zhulíš, jak u mě v pokoji, jsem na cestě, jestli zlá 40 minut nebo. OK. Even with all this crazy shit going on, it is so cool.
Hele, tady mám náš deník. OK, ten si taky někdy přejde, přečtem, udělám na to speciál. Jo, pod tady teď té epizodě si přečte, pročtem deník. Úkol, musíš si vzít věci na sprchování a jít do sprchy. Jo, tady nějaký lidi. Epizoda jedna kukla. No, nenašli jsme toho ptáka a nenašel jsem ten nákladák, no. Já nevím, jestli se to dá ještě vychvatit zpětně, ale už asi ne. No time has passed. Mrtvá na sebe do zrcadla. Mrtvolka. Jojo, kvantová fyzika celou noc. Jestli ty studovala s kvantovou fyziku, holka, já ti nevím. Kouzelný karty, jasný. Podívej se, tam máme knihy. Hele, mně se ta muzika líbí, takže to ukončovat nebudem. Mrkneme na ty fotky, co tady máme. That's the only tourist picture I let them take of me. That was a good hockey game and a great fight. Okay. Man, Chris and Hokejista. Fernando were so drunk hanging on the Fremont Troll. To už jsme se dívali, myslím, minule. Podíváme se stejně. I could rewind for days and read all of these books. Okay. Do I really find any insight into my power? Time travel. Ona už čte knížky o tom, jak se cestuje časem. But I know there's a scientific answer. Co když je jedním z hackingových bajesnic z toho, co jsem tady si vědomil? OK, to si přečtěte sami, prostě pozastavte si to, přečtěte si to sami a můžete pak pokračovat dále. Já to číst asi nebudu tady na stream, ale pak si to přečtu bokem. I can get lost doing time. Warren is blowing up my inbox now. As long as he helps me figure this out. Okay. This is so insane. It sounds logical to me. This wormhole thing makes I would say that and I thought I was into Halloween. Počkej, Dana. Dana is not messing around here. Okay. Jo, Halloween. Aha. Okay. Podívat this picture will capture this crazy historic moment. Jo, udělej si selfiečko. No, selfiečko je součástí prostě dne v Mexico Fieldové. Jo, kytka, podíváme se. Good morning, Lisa. Your leaves are lovely today. I may not have a green thumb, but I have a green finger. Tak to tě zalijem. Drink up. It's got electrolytes. Elektrolyty. Nejo, elektrolyty. Doplníme elektrolyty kytce. No. Jinak jako Life is Strange je úplně super, jo, kytka, bude to mít následky, tak jaký pak může mít následky to, že zalívám kvítko, tak nechcípne, no. Now I have to wonder if any of these films are based on a true story. Filmy na skutečných událostech. Co tam máme? I'll miss going to the games with my dad. Zápasy. Tam go Thunderbirds. Meanwhile, my guitar gently sleeps. Tak si zahrám na kytáru. Protože minulý díl nevím, jestli jsme hráli na kytáru, ale hrajeme si na kytáru. To můžeš zahrát něco dobrýho? Ono nic nejde slyšet, jako. Jo, jde. Jo, jde. Hraje. Brnky. Air guitar. A snad teda... Mohla by to rozbalit víc, jako. Ale jo, hraje dobře. Necháme ji hrát, prostě Max hraje dobře. Jinak pokud to sledujete na Twitchi, tak na Twitchi můžete zkusit nový jako interaktivní věci, případně nějaký hry, co tam jsou nachystaný a snad ten loyalty systém nějakým způsobem bude fungovat. Ale nemáme tady čas celou jako dobu hrát na kytáru, takže budeme se věnovat tomu dále. To jsme tady ještě neprozkoumali plakát. Ten už jsme koukali minule. Would Man Ray call them selfie portraits? Jo, se nám good morning, clothes. I hope you slept well. Now, shall it be my Gucci shirt with the Vuitton jacket? Tak zase tak ironická mít nemusíš. I wonder if I'll ever wear a watch again.
Hodinky s žebákem, hej jo, ty si pak vezmeš. Just because some ass pranked a girl's shampoo bottle and her hair fell out, we have to safeguard our toiletries. So, summer camp. Okay, Max, let's hit the showers now. Okay. Ještě se frknem na rozbory. Mrs. Hoyda is still out sick. I heard somebody say she has severe depression. Deprese. Poor thing. Okay. Pondělí, a co je dneska jako? Jak mám vědět, co je dneska? Já se podívám na telefonu, co kolikrát je dneska. Mama nám píše. Nechala já zalévat kvítku, co jsme ti dali. Ale zase to s tím zaléváním nepřeháněj. Hej, ona možná uhnie kvůli tomu, že jsme ji zalili dva dny po sobě. To mi vůbec nedošlo. It's trap. No, tak odejdem. Do not forget I need those papers before tonight. Like now. Thanks, Sherry. Yeah, of course, Victoria. I'll get the tests and papers to you this afternoon. I am so honored. Hele, přetáčení času. Alyssa, can you stand over there? Okay, Max, if that makes you happy. Oh. Wow, now that was close. Thank you, Max. Kde je ta holka? Tam na tu holku se snažím rovnat. Vortex Club are such pigs. No, Samuel truly is a weirdo. But he is great at cleaning up. Blackwell isn't that big, but it's sure. Welcome to Black Hill. We shouldn't be watching this. Everybody's seen it by now. Hi, co se mi nic nepodíval. OK, odměna, ztratil se blato. OK, nějaká ta. Go, Miss Grant. Not sure if I will, though. I'm a loser. Musíme tady na někoho zaklat. Okay, sorry. Hey, Brooke. Oh. Čau, bro. Max. Vypadáš rozhozeně. You look distracted. Everything cool? I was riveted by that weird snow flurry yesterday. I can't tell if you're being serious or not. Since I'm a science noob, I was wondering if you could explain. Okay. I'm serious. Tak to snad teda půjde, to snad půjde. I bet Warren can. Rozhodně mě můžete sledovat na YouTube nebo na Twitchi, pokud to ještě neděláte. Později. Promiň si s tím později, jak se máš, jsem si jistá, že si určitě najde. Uvidíme se později. Whatever they're watching must be hot stuff. Okay. Hey Max, did you check out Kate's hot video yet? That's so not cool. I didn't get wasted on camera and get busy with the Vortex Club. Kate's okay. Not like that and you know it. Really? Check her out and tell me what she's like. Do you believe everything you see? Like Zachary sexting Dana? Touché. Now I feel like an ass. But I'm sick with you, dude. Thanks for finding out the truth yesterday. What did you do about Victoria pulling that crap? Nothing yet. My rozumný lid postaví hlavu, okej. Je fajn vidět, že zpátku v akci. Se ruku na srdce, Max, nebudu se dívat na Katino video a ani ho posílat dál. Díky, Julia. Tady připomíná, jestli tady nemá něco špatného napsaného. The marks of Satan.
Tak to smáznem. Ještě se stavíme to tady za Dejnou, protože to jsme zjistili minule, že je těhotná, nebo že byla těhotná. Oh, ty tady kalíš teda docela dost, jako. This is both sad and pathetic. OK, to tam děje, moc ti to nejde. Chováš se jako ty osás, sama si viděla, jak jsem podělal nejvícou a potřebuješ peníze, kdy mi vidět, to je teda blbec. That is so damn cute. Oh, ještě Halloweenskou party, Dejna, OK. Trevor is making himself comfortable. I can't even imagine what life would be if she was here. Je dramatická, OK. Dana takes her Blackwell spirit seriously. Blackwell, hey, duch. Speaking of Halloween, look at all this makeup. At least Dana knows how to use it. OK, ví jak ho použít, takže by si od ní mohla Max vzít jako... Curiosity killed the Max. Jo, zvědavost zabila Max, tak se na tom chneme. Who will survive and what will be left of them? Don't say okay. That out loud, Bork. That would be fun to put skulls and ghosts all over. Like I could pull this look off. Kdyby někdy ukázal vás jako Victoria, OK. OK. I've never seen Dana this bouncy and happy without a pot of coffee. Hi, Dana. How are you? Much better than yesterday. I'm glad we talked. Jsem ráda, že jsme promluvili. Jasně, já taky. Me too. I know it's good to just talk about this stuff. Je dobrý o těch věcí způsobit. I felt like you knew everything. By the way, the best of the news of the day is that Trevor asked me to the Halloween večírek. That's awesome, Dana. At least we're showing our faces together in public. So you absolutely should go with us. Borrow one of my outfits and come as a cute geek couple with your bitch Warren. Yes, yeah. I'm not big on cosplay. Don't let life pass you by, Max. So, are you coming to the party or not? Chcem jít na party? Ne, budem prostě s Varonem někde. No, sorry. It's just not my thing. You came to Blackwell to discover yourself, not hide in your dorm. I won't discover myself avoiding projectile vomit from bro dudes. Thanks anyway. Okay. Nebude to mít následky, takže to neřešíme. Kdyby to mělo následky, tak bych to možná zvažoval. Ale takhle to asi zvažovat nebudem. Jdem dál a tady máme Kate. Tady něco ještě jiného než Kate. Díra do jiného světa, OK. Tak se podívám Kate. Kate is not good. I wish David would... Hey Kate. How are you doing? Jak se ti daří, Kate? I'm here. Thanks again for standing up for me yesterday. Když jsi se za mě postavila, OK. To je fajn, že jsem se za tebe postavila. Nemá to hlavě pořádku. Možná trochu jako z bezpečnostní stránky. Třeba to myslí dobře, třeba se to jenom vyšetřuje. Jasně, že mám. Zatím je to superový, ani jsem nevěděla, že Bradbury je takový básník. OK, nějaká knížka. Jo, ty potřebuješ knížku vrátit. Ej, já nevím, jestli jsem to už dočetla, ale... to je jako... Dobře, no. Takže ráda, že jsme se jí zastali. To je fajn. A teď si dá sprchu. A nám tam začne hrát nějaká muzika, určitě dobrá. Tak. Začne nám tam hrát muzika. Proč nám to nezačala hrát muzika? Máme tady jako jenom takový jako soused. To ne? What's up, Kate? School. Viktorie, jsi ještě od barvy. Máš na tváři barvu. Jak?
Mě přišlo jako domácí úkol. To jsem nebyla já. Oh my god, right. A jasně. Don't be shy. I think it's awesome you set a tongue record on video. Nastavila si rekord počtu jazyků na jednom videu. Jednoho dne toho budete lítovat. Hele, ta Viktorie zase šikanuje jako. Looks like it. I know Nathan hooked her up. And you know he has the good shit. Nathan reaches his the. Yup, I still have goddamn paint all over my face. Mám na obličí barvu. My faithful minions took their sweet time bringing me a towel. We ran all the way. Give it a rest, Taylor. Now I know if I'm in an accident, I won't rely on you or Courtney for help. You can hang out with Kate or Max. No jasně, z Max. Já ti dám, tyjo. Asi budem prostě držet Kate basu. I hate that. I'm so quirky crap. Anyway, jaký výstřední přístup? Já ti dám výstřední přístup. Hej, jasně, udělal jsi z nás nepřátelé, prostě. Takže napřed Nathan, který nás byl varena. A teď jako Victoria, která prostě tady nás pomlouvá, jo. Takže prostě po ní půjdeme. Zkusíme Taylor vysvětlit, že je to pěkná podpora. A uvidíme, třeba z nás prostě se budeme bavit spíš s Taylor, než s Victorií. A Taylor se bude bavit s náma místo Victorie. A jdem se tady mrknout teda, co tam napsali. Otter power? I'm so not there. OK, vydří síla. Is that the link to Kate's video? Damn, Victoria is so fucking mean. Jak to smáznem? Even if I can stop. Protože nás tady pomlouvají, tak jako prostě, protože jsme tam nechávali něco, co by je možná jako nás mohlo poškodit nějak. A Rachel, jo. To je zajímavé zjištění, že Rachel prostě byla jako lehká žena. Nástěnka. Tam je. Jaký varování Gyros. Okay. Alert on campus. Glad I'm not the only lonely nerd around here. Thanks for the warning. Okay. Juliet se přesunula dovnitř, tak zkusíme prokecnout znovu. I'm not watching the video, Max. To je dobře. Let's talk later, Max. Okay, holky. I don't have time, Max. I can't talk now. Tabulka stále prázdná. On tady je ten. Máme takovou smutnou Max, máme na těch výškách, to, že mohli překreslit, já nevím, jestli nám to pustí překreslit něco jiného. A oblečení, oblekneme se. Maybe I'll just put on a shirt. Oblekl si jen triko džíny a Einstein tak nosil stejné oblečení celý týden. Haha, jasně. Notebook here. Notebook here, okay. Of course she just spilled soda on Kate's book. I better fix this fast. Kate needs the book and I don't want to add to her list of problems. Be gone, foul soft drink. Aha, you sneaky book. You're mine. Sneaky book. Okay, záludná knížka a... Now I can finally take this back to Kate before I'm late. As if I have to... Good morning, Lisa. Your leaves are lovely today. I may not have a green thumb, but I have a green finger. No já ti doufám, že teda jako zvládnem to upěstovat, že jsme to nepřelili dneska. Okay, Cartier-Bresson, Doineau, Hamilton, the greatest. Jako měli bychom se mrknout, co teda za ty fotky máme dneska dělat. A je to teda nějaká karotka v kleci, loupa, slunce, srnka, 442, firewall with me, host, gun. Jo.
Tohle fakt musíme přečíst v nějakým speciálu. Rozhodně nezapomeňte zkusit se mrknout, jestli už náhodou nevyšel speciál s deníkem, protože si asi přečtem deník v některé speciální epizodě, protože tam toho je hodně. A já si to budu přečítat asi sám prostě, protože by vás to nudilo v tomhle let's play. Oh, kryté číslo. Koukej, držet ten svůj chytrářský jazyk za zuby, nebo si pro tebe dojde, víš, vím, kde spíš, okej. Okay. To vypadá na Nathana. Now I'm getting anonymous threats. It never ends. Nikdy to neskončí. This has to be from Nathan. But it could be anybody. I better be doubly careful around here, or I could be in serious danger. Taylor is no doubt being led around by Victoria, as usual. Is this speech? Go away! People sleeping! Oh, yeah. Clearly not a morning person. Juliet. No, Juliet vlastně vedle v pokoji. Kate. No, Kate nechcem. Nechcem zkusit. A Brooke tam taky stojí. No Brooke here. My chceme zkusit tady. Dobře, na Victorii nevím, zkusit plepa. Kate, you in there? Yes, I'm here. Come in, Matt. Mhm. Okay. Why did she cover up the mirror? She can't. Kate's art is perfect for a children's book. Mm. Everything looks so fun and colorful and positive. Positive, yes. Okay, take me, Mauki. Kate is all alone dealing with this video bullshit. I hope her mother doesn't disown her. Zavolej nám, Kate, obdrželi jsme znepokojivý telefon od Velise. Něco ohledně nějakého party videa, evidentně jsme se obávali právě, že si mě tě poslal teď tak daleko. Prosím zavolej dnes večer po škole, jestli můžeme plně prodiskutovat. Doufám, že si dnes nezostudila sebe a naši rodinu. Budeme se za tebe modlit a očekáváme, že se budeš modlit za odpuštění tvá matka. OK. Kate used to play the violin every morning. Přestala před týdnem hrát na housle. Aha. Maybe Kate has a split personality. Church girl by day, party monster by night. Raději jistota než litovat, ať už se máte rášku, protože může změnit se váš odhodování. Je vaše, nic špatného, blablabla, ok. No, to je možná ten problém. Kate's room is usually immaculate. Hmm. For her this must be a pigsty. Ok, pigsty. Podíváme se ještě, co tam je teda. Amerika zombie rodina, ok. Amerika zombie rodina. Ten táta vypadá tam jako zodpovědně. Podívat se na Bibli. Kate even makes notes in her Bible. Co chtěla, aby moje rodiče ani nevzali do kostela. I had nothing to rebel against. Pojďte, že nevzali do kostela. I don't know what to believe now. Okay. Radostí je spravedlivé oči, že jsou rozhoučení tou nepravdostí. OK. To vypadá, že jako ta holka je. Damn, it's the all-American zombie family. Ta matka si chce asi zříct, ale ten otec vypadá, že jako nějak nereagoval zatím. It's way too emo in here. Kate isn't that gloomy. Almost forgot what Kate looks like when she smiles. Jo, tady se usmívá Kate, no. A tady má depky. Takový, no. That's a lot of tears. She's going to go through box. Kate really has a doting father. A světlo svítí ve tmě tvého nepotkaj ty, až budeš mé nejsem, OK. Ta taťka je takovej jako, no, já jsem si to myslel, že ten taťka je takový. Když prostě ta máti se jíst řekla, tak prostě tam jako jinak by ta Kate byla úplně v depresích, což stejně je, ale s Brooke je kamarádka a s tou Alice, myslím. That is the cutest bunny ever. Králíček. Tam je ta mrkev, tam je ta mrkev. Hej, kámo, to je na fotku. Tam je ta mrkev. Je to Life is Strange, vašíku. Díky moc za otázku. Oh, jo.
Life is Strange, přesně jak píše Dominik. Díky Dominiku, že jsi tam odpovídal. Podíváme se tady na dopis. She left out Amnation. To zase je, tyjo, to vypadá jak parte. Dráky ty, žádný duch ani ďábel mě nemohl připravit na to, co se dělala na té vionohrávce. Stejně jako Jezabel si odhalila svou tvář nevěstky před božím zrakem. Budu spolu s mými věřícími se modlit o tvou duši, aby byla zachráněna od plamenu pekelných. Tetička Maršová. OK, ta její rodina začíná být trošku fanatická. Good Lord. This must be Kate's H.R. Geiger period. Ta má teda asi vážnou depresi. Tak jo, tak se na ní podíváme. Poor Kate. She doesn't look vypadá moc dobře, pomluvíme si s ní. Hey Kate, I brought your Kate, book. Nesu ti knihu. Max, why did you step in between David and me yesterday? Nesnáším šikanou. I hate bullies. David, David by měl mít navíc. I was hoping he would. But it's nice to see that you care about me. Kate, I actually do care. So, what's the story with you and Davidem? David? Well, he's a total paranoid ass. Je to paranoidní cvok, myslí si, že jsem součástí Vortex klubu. Vortex Club. Yeah, right. Why does he think that? Proč si to myslí? I saw the video. You know how humiliating this is for me? I know this sucks, Kate, okay. Tell me about the video and možná ti budu moc pomoct. Basically, I went to one Vortex. Zase najdu party Vortex klubu a dopadlo to tak, že jsem se líbala s pár lidma, ale nepamatuju si to. OK. Proč si tam vůbec chtěla jít? To nezní jako ty. Doesn't sound like you. I can't see. Nedokážu si představit, že zrovna ty paříš s Victorií. I didn't. You have to tell me that. Budeš si to muset říct víc, co se na té party stalo, pila jsi? Sám bohu, že jsem si usykla ze sklaničky vína a pak jsem pila vodu. Tím se opít nedá. Já se nikdy neopím, nikdy. V kostele jsem pokaždé taky jen usypnu a neskončím na virálním videu. Drogoval tě někdo? Pamatuju si, že se mi začalo dělat špatně a mzlo. Potom Nathan mi nabídl, že mě odveze do nemocnice. To špatně ti bylo, odešel si. Nathan Prescott? Oh shit. A druhá. He was being nice for a change when he offered to help me. He's the opposite of nice. Přesně pak milého, a co dál? All I recall is pamatuju si jen, že jsme jeli dlouho a pak jsem se probudila v pokoji. Myslel jsem si, že jsem v nemocnici, protože tam bylo jasné a bílé světlo. Počkej dál, poslouchám tě. Hej, to bude špatný. Někdo na mě mluvil jemným hlasem. Myslel jsem, že je to doktor a slyšel jsem Nathana a něco mě píchlo do krku a... jo, někdo kámo spetoval úplně totálně. A? Si nepamatuju, to je vše, co se stalo. Viděl jsem se u sebe v pokoji. I didn't have any marks. Neměla jsem modřiny ani nic takového, bylo mi špatně. Takže tě do té, někdo na té party natočil? Nemá tušení, pravděpodobně Victoria byla tam a chovala se jako brcha. OK. To je mi moc líto, tohle je opravdu vážný. Jak můžu být virální video odstranit z internetu? Vím, že se to šíří dál. To ještě někdo z kostela uvidí, potřebuji vědět, co mám dělat. Kej, my na něco přijdeme, zastavím se později, dobře? Kej, možná ten David jako by nám pomohl, když tam šmíruje. Když tam šmíruje, mohl by nám to teoreticky zjistit někde. Vytáhni ty žaluzie, nemáme tady umře. Ona se nám tady prostě zhroutí z toho. So Max, can I ask you a question? And please be honest. Tak pojď, absolutely, Kate. Anything. I need to find out if Nathan Prescott helped me or hurt me after that party. Okay. Should I go to the police? Oh, wow. Lidi, já nevím, jak se rozhodnout prostě, jestli jít na policii anebo hledat důkazy.
Víš co, radši budeme hledat důkazy. Radši budeme hledat důkazy. They won't believe you. You're on video grabbing at all those guys and they'll use that against you. Bad. Vytřískají z toho všechno. Má asi jo. That's what you have to prove, not them. I'm just telling you how the cops in school will look at this. The video doesn't exactly back you up. No, no, Kate. I just don't want you to get hurt anymore. Poliše, hej, jít na poliše, hej Honzo. Prostě jsem na poliše nešel, no, tak jako, no. Víš co, ona nemá důkaz žádný. Ona v podstatě na tom videu si to s ním jako asi hrá. Takže si mám chodit po chodbách a poslouchat, jak mě zvolil jsem díky Max. Hej, prostě jo, no. Co ti mám na to říct? Nějak to snad vyřešíme. Jinak, Lauro, vítej u nás. Jsem rád. Potřebujeme víc důkazů. Max? Jídlo? Dvě velryby, vidíme se tam, OK. Teď jsem si u toho psaní prsty, upí snídaně. Žádný smajlíky, hej, já ti dám smajlíky žádný, prostě já. Smajlíky, brus. Řekni mi něco o tom teda, ne, řekneš? Fine, I won't disturb you. Nevím, co s tím videem, jako. Bro. Really, Max? Jo, really. Samuel truly is a weirdo. But he is great at cleaning up. OK. A se Samuelem bychom si měli taky pokecat, protože já si myslím, že nás Samuel prostě a David můžou něco k tomu průseru říct, prostě co tam řeším. Takže tak. Tam ho máme. The paint job looks great. Samuel knows his color schemes. How hard is it to dump the trash into a bin? But I could use this to attract squirrels. Release the Kraken. Come on, squirrels. Time for your 15 minutes of fame. Oh, já si nafotím do zveverku. Wowzer, it's hard to get this close to a squirrel. Yes, another Pulitzer for the portfolio. Jo, tak to bylo fajn, takhle přilákat do verku. Can't Blackwell have at least one no football zone? The birds are flocking around Samuel. Ah, there's Samuel, up early. Hey, Samuel, you're up early. Oh, hello, young Max. I do love the early morning. Everything is so calm. The concept of Max is some no problem. The animals are up with me. That's one thing I truly love about Arcadia Bay. It's all those cool animals in the forest. The squirrels always come in the morning for food. I can hear them whisper. What animals do you see in the forest? Don't laugh, but I saw a doe that seemed to be looking right at me. Like it was trying to communicate. Oh, that's your spirit. To je tvůj zvířecí patron. Není na tom nic zvláštního. Could be a sign about your destiny. What do I know? My spirit animal is a squirrel. So,
What did you think about that snow shower yesterday? To řekneš. Že byste se měli zpamatovat. Samuel nikdy nic takového neviděl. Nechci zpamatat do ranního rituálu, uvidíme se později. Okay. The birds are flocking around Samuel. Shit, the window was still broken after I warned Alyssa about the rogue football. One little thing changed the course of that window's life. Shit, the window was still broken after I warned Alyssa about the rogue football. One little thing changed the course of that window's life. I don't think I've actually seen Taylor alone without Team. Hi, Taylor. Hi, Taylor. Just because you were nice to Victoria doesn't mean I'm not. Victoria. I don't want to fight with you or Victoria. Instead of smack talk, let's just talk for once. Aspoň jednou. Well, I'm not doing anything. Nic nedělám, takže si můžeme povídat. Video, okay. Kate is really upset about the video. All this gossip is cruel. That's what happens when you preach to everybody about sex. She'll live. Why do you hang out with Victoria? She's pretty courtney, tak jo, to mě taky zajímalo. She's bossy too. Look, you don't know her. I do. And she's one of the best friends you could have. I guess I've had mean, bossy best friends too. Better than having mean, bossy parents. I would love it if my mom was mean or bossy instead of sick. But whatever. We've had our talk. Vrátí mě to zpátky, protože já si myslím, že si můžeme popovídat o té její mámě. Hi, Taylor. Hi, Taylor. I've heard that your mom is sick. I'm so sorry. What happened to her? Well, if you do care, my mom had back surgery. Victoria was there for me. Like you are for Kate. I'm not about tearing people down, Max. I know. That's why I wanted to talk. I'm glad we did. Well, that conversation didn't suck. Give peace a chance. Okay, to znamená, že teď ta bude na straně Kate brzo s takovou. To je fajn. The Prescott dormitory? Good lord, Nathan's family owns my dorm? Here. Warren is out and about already too. Looks fine. What are you doing here? Nothing. Čekám na jeden telefon. Chci říct, že jsem zrovna telefonoval. I mean, I already took the call. Anyway, bylo šílený. That was intense. Everything happened so fast. Že to udělali, máš to u mě. I owe you. Oh, yes, you do. To teda mám, tenkrát ten mě jako poprvé. Ale jsem tu osobní superhrdina. Jo, jo, díky moc. Jsi opravdu všední hrdina, postavil se s Tyranovi a bylo by to super, bylo to superový. Protože máš ráda punk rock, odkud ji znáš? Je to jedna pirátka, kterou jsem znala. Tení boty, že jsi byla ráda, když se vynažila s tou svou károu, jako nějaký rocker, což mi vnuklo otázku. Proč se k tobě nechovává jako psycho už? Nechci tě do toho zaplést, ale nachytala jsem ho. Já ti nevím, zkuste mi lidi napsat do komentů prostě, co mu říct, jestli prostě jsem ho nachytala, nebo tě do toho nechci zaplést. Úplně ti nevím, úplně. Kdo to tam napíše první, tak prostě to uděláme. To uděláme, přesně tak. Takže jo, že tě do toho nechci zaplést, ok. Nachytala jsem ho. Já nevím, jestli ti můžu věřit, kámo. Ale jo, nachytala jsem ho. OK. Don't say anything. I'll give you more info later. Pak ti toho povím víc. Like that bizarro snowfall yesterday. Speaking of dystopia, that drive-in is having a 70s play. Maratón planety opic. Let's go ape. Pojďme opičit. Hej, půjdeme opičit nebo ne? Jo, půjdeme opičit. Yes, Varen je fajn kluk. Exactly what I need. I love those old school ape films. Okay. Well, that was easier than I thought. Cool. I'll text you the info.
Bude to na mě zase na nás nějaký vliv. Jo, jdem na autobus. Jdem na autobus a teda řekli jsme to Varenovi, doufám, že ho to neohrozí na životě. A snad teda ne, no. Promiň, Varene, jestli tě to zabije. David talking to Nathan cannot be a good thing. This has something to do with Kate. Or nebo Rachel. Rachel. Okay. Ale já bych si rád promluvil s Davidem. Protože mě zajímá, jak to tam fakt přijít. Tam je ten nadanej kučina. Vlastně tam je ten nadanej kučina. A uvidíme, co to teda udělá, no. Zase tady bude nějaká cool muzika. Tak vám to trošku nechám poslechnout. A teda cestujeme někam, no. A něco se nám píše do deníku. Max si něco napsal do deníku. Tak si to přečteme. Ale už vysíláme skoro hodinu. A zatím tady jako na tom YouTube i na tom Twitchi je docela mrtvo. Na Facebooku tam je asi 20 lidí. Je to fajnové. A můžeme teda pokračovat. Jedu tam s náma sami známý osoby. A my si vysedneme vlastně na Udvou Verli, nebo tak nějak se jmenovala ta hospoda, kde nás by nás měla čekat Chloe. Podle toho, co nám psala SMS-kou, takže uvidíme. Doufám, že teda Chloe tam bude a budem nejedem pozdě. Což jako by bylo super, kdyby prostě jsme přijeli pozdě. Protože jsem slyšel, že se to dá aj zmeškat nějakým způsobem. Tak doufám, že teda přijede na čas. OK. Zase si píše něco do deníku. Akce, jo, dobrý. Takže tak. Zatrňací týpci. I wouldn't dream of it. I'm gonna be a millionaire. Hope nobody steals my lottery. Talk about going back in time. The diner looks exactly the same. She looks busy and stressed. Hi. You look lost. Close. Do you know if the bus has come yet? The online schedule is working. Teď jsem přijel. I just got off the school bus, but I'm sure the regular bus is coming too. Oh, that's a relief. I can't be late for this job interview. I can't believe I have to take a bus all the way to Newport just to find a second job. Do Newportu, jo. Where are things good? I can't even afford to live here. Well, good luck. Thanks, I sure need it. I bet he's seen a lot of changes to Arcadia Bay. No time for chit-chat. I'm a millionaire. Yep. Got my lottery ticket right here. Waiting for the bus so I can cash it in. Jdu pozdě, nikam si sedím, máma tě nakrmí. Někdo lepší, budu ráda, když to stihneš dopoledne, OK? No tady se dá pokud se těma dvouma. Nope, I don't want to go there. I don't want to go that way. Opravdu nechceš jít to s tím směrem? Ty jsi ale zlá, já jsem tak nechtěl jít těm rybám, já jsem myslel, že prostě si pokecáme tady za šmalýma. I wonder if they explained that snow. Snow? Well, that's a good start to the story. Sníh vyvedl meteorologi z míry národní hymnu, blá, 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 může vysvětlení sněžení. OK, v Oregonu. Newspapers are going to be retro soon. Excuse me, sir?
Can you believe this town? The world is on fire and our big headline is snow. V plamenech a náš velký titulek je sníh. Příští velký článek budou mraky. Jak dlouho tu žijete? How long have you lived here? Long enough to know that Arcadia Bay will be a ghost town in a few years. I keep reading how Arcadia Bay is booming. The paper can only talk about that or about missing girls. You mean Rachel Amber? I guess. I bet she ran away because she was bored. Okay, utekla, protože se nudila. Excuse me. I have to read my horoscope. Dobře. A tady ještě je rybář nějaký. Look at all these flyers. It's so sad that nobody will read them. I vysychání zátoky, to možná bude nějak souviset s naším příběhem. He looks like a photo of the classic Arcadia Bay. Good morning. Looks like you're ready to catch some serious fish. I wish, young gal. Kežby. Arcadia Bay just isn't the same fish. Rybářské městečko, ve kterém jsem vyrůstal. Mělo se to město hodně? By Neptune's beard. A jo, to teda změnilo. Seems like a lifetime ago when I was king of the. Už je to věčnost, co jsem byl králem přístavu. Máte vlastní loď? I call her the Bali High. Bali High. Já tím snídám větru. Ještě mohle vlastně. Patnýma dnama. Arcadia Bay vyváží ryby. Ryby mi skákali do ruky Presterovi a neurovali všechna přístavní práva. Prescottova rodina. The Prescotts have a lot of power. They might rename the town Prescott Bay, if that tells you much. Do you know them? Do good for my working kind. Pracující jsou až příliš dobrý, znám je skrze jejich zlý skutky. Let's not get downcast. Ale ať nejsme moc klesný, slyším, že ryby volají Bali High. Nezapomeň, starý rybář nikdy neumře, tak my jenom, my tak jenom smrdíme. OK. Jenom smrdil, jo? OK. Jenom smrdil. I think I've talked my quota for the year. OK, roční limit jsem s toho vymluvil. A Prescottovi, no. Protože Prescottovi jsou prostě tady jako problém. Hele, karavan, není to ten karavan, co jsi měl vyfotit? There's that dirty RV from the other day. No počkej, počkej, včera jsem ho neviděl, jako. Stop that! Stop! No barking. There was something creepy about that guy and his dog. Ale já tam chci jít prostě, pochop to, hro. Já si s ním chci popovídat. To asi nepůjde úplně. Dá se tady ještě něco vyfotit? Asi ne. Asi se to tu fotit vážně nedám. Promluvíme si. Everyday giveaway. Zdravím tě. Zdravím tě. To je teda kámo prostě název jak blázen. Jak pojďme dom. Kup si vlastní, OK. OK, do toho být nějak psa si nedostaneme teda. Tak jdem dovnitř. Sakra, ta vůně snídaně, cíkání, příkladu, cítím se, jako by mi bylo 13. Okej. Halloweenský průvod, okej. Okej, něco se v tom, co děje. Včerejší neobvyklé sněžení v teplém a slunce prosloněném odpolední zmátlo Arcady Bay. OK. A Space nám právě začal hrát kapitalistů. Takže tak. OK.
Dívám se na letáčky, který mají. I might make Chloe check this out with me. Vyraz, to je zajetým, je ty Banitus, OK. Why does that so not sound fun? Výšky s mobilikem, prosprovujte Alcadia Bay. OK. Já si tady mají dál. This guy has serious cojones. Přidejte se k kostu dobrosti na moři, viděli jste, že ty jste o něm v novinách, OK. Vicky. Oh, I bet that's the same gum from when I was here last. Okay. I always wonder what people think about when I eat alone. Hello there to you! Such a beautiful day, eh? Oh yeah, it's gonna be a super day. Enjoy your breakfast, eh? Tak ty jsi úplně to. Úplně čudná. Tyčko. Vyněla se na tyčko. I would buy a shirt, but they're so damn tourist. Odděleně turistický trička, okay? You'd never know how weird this town is by these postcards. Moc divný město, okay. Meteorion hraje Divinity, okay. Graffiti. Push before pissing the floor, okay. That graffiti has been here forever. Gross. Nature lovers may be jail. Okay. Hello, my sonka. Co tam je napsaný? Já jsem musel přečíst. Firewalk with me, OK. Thank you, redneck poet. Já jsem byl na záchodě. Jenom se mrknem teda, co máme za fotky, protože já se snažím sbírat ty fotky. Jo, slunce venku nemáme vyfocený a kost. Pod za plotem. To bude ještě tam venku. Dá se ještě jít ven. These fishermen are so damn quiet. Did you catch any big ones today? If by big you mean none, then sure. Jo, chytil. Chytil jsem hodně velký ryb. Now let me mourn over my eggs. Dobře, nechám dět uchlit a já až půjdu ven. Mě to teda nechá. Já tady mám nějakou... Jo, cedule. That sign reminds me of so many times I ate cedule with my family. When we were happy. Tak jo, vyfotíme si ceduly. Schováme si. Někde tu byla kost. Za plotem. Někde tu byla kost za plotem a já nevím za kterým. Takže to je... Není to ten plot? Aha, to bude tamhle ten plot. On se teda obejít. Dá se to obejít tady. Tam to teda... jo, tady se teda obejít, ok. Tam je bezdomovec. No já ti nevím, jestli mě prostě nezežere. Poor woman. I hope it's a shelter. Hello. Oh, look at you. A fine example of you. Ty tam máš teda jako pěkně hnusnou. Yes, I go to Blackwell Academy. I could tell you're a wise young woman. I know all about Blackwell and this town. Okay. Joyce Priceova. Tady je Prescott. I bet you have dirt on the Prescott family. That whole family. Celá rodina je rodná velká špína, když jste tam dělali pro Arcadia Bay dobrý věci. A ty už jsou dávno pod drnem, stejně jako všechno, co se stalo po cestě. Znám někoho, kdo komu vyhrožuje Prescott. Musí být strážným andělem, protože tahle rodina jde přes všechno, co se jim postaví. Hell, they own your school, Blackwell. Sakra, teď oni tu tvou školu vlastní skoro. You must know Joyce Price from the Two Whales Diner. She's fed me more than my own family. How's a daughter your age who's always in trouble? Má srdce, která podvítá v problémech. Je provázaná za opravdu jeho hajzla.
His name is David Madsen. He told me to get a job once, asshole. Not sure nevím, what Joyce is in it, but you better treat her right. Hezky. How long have you lived in Arcadia Bay? 1,000 years. I've gone through the same changes as the town. Okay, 1000 let, kámo, ty budeš prostě úplně věčná paní. Co se ti stalo? What happened to you? What didn't happen? Co se mi stalo do dneska, když jsi začal další špatnou nohou? Okay. Blbě jsem se vdala, udělala chyby, podvodem mě obrali všechny úspory. Okay. Teď já jsem domov a poflakuju se teď tady. I'm sorry. Je mi líto. Měla jste někdy mimo tohle město? Kam bych sakra šla? Nestáším slunce a zbožňuji mlhu. Možná, že jsem bezdomova, ale v Arcadia Bay jsem doma. Ok, už musím jít. Čau. Já se tě chci zeptat ještě na tu Chloe, takže to si trošku urychlíme a zkusíme se... Hello. Yes, I could tell. You must know. She's fed me. Have you met Joyce's daughter? This is Joyce's sister. Pissed off. Nasraná, viděla jsem ji tu její kamarádku. Rachel. Rachel, dost často. Okay. Rachel. Do you know anything about Rachel Amber? That missing girl? I know she's missing. I know she hung out here a bit. Sometimes I'd see občas jsem je viděla procházet úplně samotnou zebranou do svých myšlenek. Zatraceně mladá, pěkná, na to vypadala takhle strápeně. Mluvila jste s ní? Jeden, dvakrát se mnou mluvila. Nějaký problém ve škole, já chtěla být modelkou v Kalifornii. OK. Vždycky byla odtažitá, ale milá. I pray the poor thing is all right. But you can't. Ale všechny zachránit nejde. Okay. I bet you have that hoof. I know somebody who's being threatened. Then you. How long have you? 1,000. What changes to the town? Jakýma změnama? Pojď do toho. Takových, kterých trvá věky než již než. Tam spousta krásy a spousta temnota. Nenasytní parchanti, kteří zrujnovali toto město a připravili lidi o práci. A v jejich domovi, jako mě. To je mi líto. Žila jste někdy mimo tohle město? To už známe. Ještě jednou si s ním promluvíme, protože tam jako té Rachel možná bude nějaká další zajímavost. Hello. Zkusíme to poskákat a uvidíme, co radí Joyce Priceová. She's fit. Chloe. Have you met? Cute girl. A Rachel. Do you know any? Řekni něco o Rachel. Mluvila jste s ní, byla sama? Was she alone a lot or byla často sama nebo s přáteli? Držela se s Joycinou dcerou. Ok, myslím, že jsem ji viděl i s nějakým starším chlapkem. Možná jejím tátou. Pro rodiče musí být hrozný vypořádávat se s něčím takovým. Ono se, aby ta chudíka byla v pořádku, ale všechny zachrání nejde. Ok, už musím jít moc. Hej, s nějakým starším chlapkem. Možná to fungovalo nějak s tím otcem Prescotta, nebo něco takového. Vím, že prostě tady mohl takovou jako věcičku. Ale to je ten plot, který jsme potřebovali, ale... Jo, aha, tam je pes! OK. Image stabilizer. OK, tam je fotka bez kostí teďka, tak je to tak asi, no. Hold. Ale ještě mě zajímá, co tam teda mám, kde mě dál za fotky, na ten 142.
Srnka, Gana, Ipek u okna a Laborka. Jo, dobře. Tak to nějak zvládnem snad. Znám hned ten seznam najít. 142, jo. Ne 42, 41, ok. 142. I think I've talked my quota for the year. Okay, tak zkusíme vlít dovnitř a mrkneme teda, co tam bude dál. What do you want? I feel like shit. Too much beer, so spare me, please. Just let me suffer quietly. That officer looks nicer than the wannabe cop David Madsen. Hello, sir. Hi, young lady. You look a little lost. Jen hladově. Thinking about what to eat. Now that is a real problem at the Two Wells. I can never decide. Joyce's pumpkin pie or grilled mac and cheese. Rád bych se dozvěděl od Davida něco. I guess you're friends with David Madsen. I wouldn't use that word. To mi neřekl, známe se, proč se ptáš. Why do you ask? Zvědavosti. Just curious. I'm surprised he's not a police officer in our case. You need to get a respect for David. He served his country. He found his calling at Blackwell. At the station, we're happy David is exactly where he is. Not everybody can be a cop. Okay, so for Chloe. You know Chloe? Sadly, we all know Chloe down at the station. Poor Joyce. Just heard that Chloe even had a pot dealer in her room. Who told you that? I didn't hear it on the police scan. Joyce said the weed belonged to Chloe's friend, but I highly doubt that. Joyce didn't tell you who? She wouldn't. Afraid I'd go arrest someone. I just tell them to stay the hell away from Chloe, or else. Just kidding. Besides, David Madsen's watching her. Is she a friend of yours? I know her. Then you know she's a handful. She can, but she can also be a good friend who shows up when you need her. Sounds like a good friend. Je to její dobrá kamarádka, kdyby to byla dobrá dcera, nezpůsobila by Joyce tolik problémů. How well do you know Joyce? I know her delicious food. Znám ji pro tu její lahodnou baštu, všichni ze stanice sem chodí. Já jdu na to pozor, jako by to byla naše vlastní kuchyně. A Joyce, naše máma. OK, mamka Joyce. By the way, one thing I can tell you for certain is to stay away from that RV outside. I usually stay away from sketchy parked vehicles. Wise policy. The guy who lives in the front is nějaký sketchy himself. That's all I can say for now. Co zatím můžu říct, měl bych dobít kávu a vrátit se do práce, OK? Takže to by bylo pro tenhle díl úplně všechno. A za pár minut budeme pokračovat dále na streamu. A pro vás, co se díváte, tak rozhodně nezapomeňte mrknout na další díl. Buď bude vlastně ve středu, a pokud ještě vlastně není středa, tak musíte počkat. Ahoj!